děláte? Jak dělá kočička? A jak dělá kůň? Jak dělá kůň? Co je? Ano, jak dělá kůň? Jak dělá kůň? A jak dělá tygr? Jak dělá tygr? A jak dělá pejsek? Jak dělá? Jak dělá pejsek? Co? Tak mě ještě řekni, jak dělá krokodýl. Maminka. A řekni mi ještě, jak jsi veliký. Jak jsi veliký?